Ctěné nedělní dopoledne, dovolte mi přivítat vás opět po roce a nevědomí se, že to po čtvrté osobě zde v hale Vysoké školy ekonomické na Třebešíně, kde pravidelně pořádáme oblastní přebor Prahy ve společných skladbách, tentokrát tedy pro rok 2014. Dovolte mi, abych vám představila jednotlivá družstva, která budou závodit v dopoledním závodu. Představně předvedou závodnice základní školy Ostivá. Jednu skladbu budou reprezentovat závodnice Sokola Praha 7.
práce taky. Druhý stupínek Sokol Praha 7 a třetí místo Sokol.